A i ten Liverpool vidíme, že prechádza velkou transformáciou. ty roky, že už to není ten zbesilý pressing a že aj klopsa zřejmě snaží více dominovat, vidíme toho invertovaného a toho hráča, že toto je ten trend, který prostě mm -hmm. aktuálně funguje a že či prostě ten Newcastle se tam dokáže s tým Edimhoulem dostať. Prostě Roncek je fur král a furt ty goly bude dávat. Myslíš? A ještě odkázal svojim hejterom že... Ale kam v United je taky, teď jsme to řešili i minulý podcast, že prostě on i v té sezóně v United, když nebudu řešit ten poslední půl rok, kde se jenom hádal a ani nehrál, jo? Tak v poslední sezóně v United měl nějakých, kolik to měl nějakých 19? 17 nebo 19 gólů, prostě v nefungujícím United. Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Je tady další díl Rozkecána, klasicky vás zdraví úderná dvojka Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj, Práža. No a co budeme dneska probírat, Velko? Čím se budeme bavit? No na hero se dneska pozrieme na viacero tém, konkrétně si to takto naskrolujem. Máme tam Arsenal Tottenham, ale vlastně Tottenham a možno ich šance teda na titul a odchod Kejna. To je velká téma, uh -huh. pamätáš, ako jsme se o tom kedy si bavili, uh -huh. či to bude alebo nebude nějaká strata. Pozrieme se na Newcastle, kontrakt Bruna Gimareša, nevynecháme ani Barcelonu ktorá urobila krásný comeback a žao Felix nám to kutraš, tak trošku to zakoktal vytiera zrak. Páli tam mm -hmm. celkom bomby. No a také sa pozrieme na posily, ktoré sa zatiaľ javia najlepšie. A máme tu ešte takú špekuláciu uhradom Jadona Sancha, ktorý údajně opět mečka na trénink, odmieta sa ospravedlniť, no a podle všetkého je jeho budúcnosť Manchester United spočítaná. Mm -hmm. Toto by bylo na Hero, okrem Hero samozřejmě. Uh, alebo okrem podcastů na Hero a ty bonusové časti, tak ještě streamujeme ligu majstrov, Tento týden jsme streamovali ještě aj Premier League. Já jsem tam dával uh, Arsenal versus Tottenham, Lucky dával spolu so mnou ještě aj Atletico versus Real Madrid. Plus Luky klasická poučka, čo všetko je na Hero. Yes, kromě to, že streamujeme ty zápasy. Uh, tak zároveň jo, je tam jako i komunita, kde prostě uh, to koukáme společně, takže může jako mluvit, kdo chce, je tam free speech, pokud nikdo neřve, zatím nikdo neřval, takže jsme nikoho nemutovali, ale můžeme tam vlastně mluvit všichni, nebo není to tak, že tam streamujeme já s Velkem a host, ale prostě bavíme se tam všichni během toho zápasu. Uh, takže to je jedna věc a potom samozřejmě si mě zapomínat, Vilko píše články, takže jeho články taky najdete na Hero, jsou tam. A jsme nejlepší fotbalová stránka vo východní Evropě a Saudské Arabii. To je pravda, tím začínáme hrou, ale klidně to můžeš posadit i takhle veřejně, ať lidi ví. <laughs> Takže dávám to i takto verejně. No a já ja jsem stále dneska bez kamery, ale na budoucí týden budem s kamerou. Mm, Hezký. Takže asi tolik k tomu. No a v té YouTube části se teda pozrieme na Chelsea, pozrieme se na famózní výkon uh, Johnnyho Evansa, <laughs> to bylo geniálné <laughs> něco. Potom tam trošku zamotáme ještě k tomu United, no a takyž tu máme tému aj o Reále Madrid, který jako jistě viete, v nedělu prehral, povedal by som možno až závodují to z Atlantico Madrid 3-1. Uh -huh. tak okay, takže čím začínáme? Začínáme bez zubou Chelsea, jak to tak môžem povedať. Uh -huh. uh, vlastně v nedělu hrali zápas proti Astonville, prehrali 0-1. Ten zápas šel súbežně právě s tým Arsenalom a Spurs, takže já ja jsem ten zápas jako konkrétně úplně do detailu nesledoval. Mám iba nějaké highlighty a nějaké info od Pavlisa. Pozdravujeme Pavlisa na hero. Mm -hmm. uh, ako to prebiehalo, ale asi to najpodstatnejšie je to, že Chelsea opäť prehrala. Mm -hmm. Tentokrát s Aston Villa 0 -1. Mali tam nejakú červenú kartu. opět nedali gól. Mm -hmm. Už tretí zápas premielik v rade. Luke, hmm. my jsme měli podcast s Lubom o Chelsea, tam jsme to jakože dost rozoberali, ale přece jen další zápas, další prehra, opět větší frustrace, opäť opět zklamání, opět nestrlený gol. Uh -huh. Prepána pána Jána, čo se to děje s Chelsea? No, to by rádi věděli asi úplně všichni. <laughs> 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 jako úplně zjednodušeně řečeno, samozřejmě jako Aston Villa je dobrá, ale to nic nemění na tom, že čozí ten vstup do sezony má fakt příšerný a hlavně s dopředu, protože oni zase tak moc gólu jako nedostávají. Víš, zase to je prohra 1 nula, ale oni absolutně žádný nedávají. A za mě největší problém toho celého je, jasně nemůžeš se vymlouvat na zranění, ale prostě to, že se zraní Lenkunku, já už jsem o tom mluvil v podcastu Chelsea, tak je velký škrt, protože to byl ten hráč, který měl čísla, který měl být gólovej a který měl do toho týmu něco přinést. Co se týče jakoby vytvořených šancí nebo sám ty góly dávat. A druhá věc je, že hráči, který přišli, tak vlastně za celou dobu jediný gólový hráč byl Sterling. Jako vysloveně hráč, který v tom předchozím klubu byl produktivní. Mm -hmm. Ale když se podíváš na ostatní hráče, tak samozřejmě šikovní fotbalisti, mladí fotbalisti, ale i hráči jako do zálohy. jo? Jasně, Mount United nehraje dobře, a nebo respektive je zraněný, a když hraje, tak nehraje dobře ale byla to tak trochu záruka nějaký produktivity. A nebo když dám, a druhá věc je potom i nějaký výběr těch hráčů, protože když se podíváme a dáme příklad třeba o kterém se budeme dneska bavit, nebo nebudem? Budeme na Hero hlavně. Jo, budem, budeme, budem, Takže budeme se o něm bavit potom na Hero. Tak prostě příklad Medizna. Jo, to je prostě týpek, který celou dobu, prakticky celou kariéru je produktivní. Takže je velmi málo pravděpodobný, že nebude produktivní. Jo, maximálně, že by šel hrát do United. A to hrál, ale tak, že v slabom týme povedzme. No jasně, jasně. A v slabém týmě, no. víme, že Leicester bola vyšší, vyšší na, na pátém městě a tak, jo, ale ty očekávání nebyly tak, tak velké a neměl tak kvalitních hráčů okolo seba. Určitě. A teďka přišel do Tottenhamu a prakticky okamžitě je naprosto klíčový v každém zápase a za mě je to jako nejdůležitější hráč do Tottenhamu. Takže... To je podle mě třeba hráč, který úplně v pohodě mohla mít Chelsea, ale úplně v pohodě. Na druhou stranu já chápu, že ho, že ho jakoby nekoupili, protože je tam Enkunku. Potom otázka, koupíš Medizna, chceš ho hrát v základu, tak hrál by se Enkunku a skřídla, to bychom asi zase kritizovali, že, že skřídla, otázka, Já len to dám, že Enkunku v přípravě hrál nejlepší z levé strany. No, a ta, no, tak. takže jako dost možná... Takhle za mě. Pokud Enkunku se vrátí po zranění a bude hrát desítku, Taky za mě všechno v pohodě a chápu to, protože nikdo nemohl čekat jeho dlouhodobý zranění. Ale například, pokud by hrál skřídla, tak jako těžko se jako za ty prachy lepšího fotbalistu než Madison. Například. A to není mm -hmm. o tom, že bychom to teďka hodnotili zpětně, že se mu daří v tomto dnemu, ale to je věc, kterou. To je prostě fakt, že on je dlouhodobě produktivní, nonstop. A já třeba jsem si ho. Já vím, že fantasy není jakoby nějak. Jak to říct? Možná výpovědní hodnota, nebo tak, ale o co mě jde, tak já jsem si ho dal do fantasy před prvním kolem, protože jsem počítal s tím, že bude prostě produktivní. Protože je to medicine a, a prakticky každý každý rok je prostě produktivní. No. Mm, mm. Takže to, a ptal se strana na ten problém Chelsea, nebo kde ho aspoň vidím já, tak jedna věc je jako špatný výběr některých ofenzivních hráčů a za mě i utracený peníze, protože my jsme to tady řešili s lávěou. Já budu se opakovat už asi po třetím, nebo po čtvrtý. Přestup plávají prostě nechápu. Neříkám, je to dobrý fotbalista, je to talentovaný fotbalista a může v Chelsea být dalších, dalších prostě 15 let. Klidně jo. Ale za mě ke skladbě momentálního kádru to podle mě nedává smysl. Podle mě to prostě nedává smysl, protože On stál prakticky prachy, za který bys mohl mít medizna. Já vím, je mladší a tak dále, ale v tom ideálním případě stejně bude v základu Enzo a Kajsedo. Takže Lávia by byl náhradník a čistě teoreticky Madison by měl být pravděpodobně hráč do základní sestavy. Takže možná i výběr těch nebo rozdělení těch financí a výběr těch hráčů, že já vím, že Chelsea dlouhodobě měla problém uprostřed zálohy, ale podle mě se to až přehnalo, že teďka se koupili jako hráči skoro za 300 milionů do středu hřiště. Mhm. Mm Víš, že, že, tam nebyl nikdo a teďka najednou ty, jak tam pustíme hráče za 300 míčů. Že to, je, to je za mě jako tě, ten výběr těch hráčů nebyl úplně nejšťastnější. A na druhou stranu, v momentálním kádru Chelsea, když dáme na stranu Engunku, a který je zraněný, tak od koho očekáváš jakoby góly? jako góly? Míš... já jedině od Sterlinga. No, ale Sterling není typ, který z tu šanci vytvoří sám, ty tam potřebuješ jakoby někoho kreativního. A kdo vlastně by měl hrát s Chelsea jako na desíce teďka? No, aktuálně tam naposledy hrával Enzo. No, a prostě to je typ, který absolutně není kreativní, že jo. Nebo takhle, aby v z... kreativní, zkušenosti. Křičo... Takhle. Ne, uh, není produktivní, abych byl přesný. Kreativní je, ale nemá finální přihrávku. Nebo nedá... nedokáže jí dát. Nedokáže doručit 10 a 15 asistencí za rok, prostě. Nebo nikdy hmm. v kariéře to minimálně zatím neudělal a podle mě desítka ani není jeho post. A za no, mě no, je to no, hráč, te... který. Prosím? I... A i Chelsea vlastně před zápasem volajú, aby vlastně Enzo hrával uh, hlouběji v poli, mm -hmm. ale aby nehrával tu desiatku, aby tam ráči dali toho Gelegra, který sice je je kreativný, ale vieme, že Geleger je v tom Crystal Palace dokázal tam aspoň něco skórovat, například. No, no. Takže to je něčo, po čem se volá. Uh, súhlasím s tím, že prostě Enzo není desiatka. Mm -hmm. Ako on je kreativný, dá možná tu predfinálnu fázu, mm -hmm. ale Vždycky když se povede desiatka. Jako v přechodové fázi je výborný. Bude. V přechodové fázi je skvělý, ale ty ne, tam potřebuješ někoho v té finální fázi, no. Mm -hmm. No právě, že když se povede desiatka, většinou si představíš hráča, který je buď extrémně gólový, já ja nevím, uh -huh. taky ten typ toho Delealiho, Tomíka Millera, který je aj, uh -huh. aj kreativní, že má tam tu asistenciu, alebo si potom představíš, sice KDB už nie 10 desiatka, ale stále ho berieme jako nějakého, jako taký prototyp desiatky, to můžem povedať. Uh jo, také něco nie je. Ako, to prestrelím, tak co hmm. by ste očakávali od Veratyho na desiatke? No jasně, no. Jo. Hey. A, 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 ještě, kdyby tam měl brutální gólový křídla, že víš, že bys tam měl Maneho ze Salahem v Primu a v útoku bys měl prostě útočníka, který dává góly, tak si řekneš, fuck it. Můžeme mít tři hráči uprostřed hřiště, který můžou hrát jakoby defenzivně. Jo, Liverpool to taky takhle hrál dlouhé dlouhý roky. Víš, že byl tam Wijnaldum, Hendo a Fabinho. Fabinho. A bylo to mm. úplně v pohodě, protože měl si extrémně kreativní uh, beky, což má Chelsea taky, akorát jsou non-stop zranění, takže je to vlastně úplně jedno. Ale uh, druhá věc je, že měli brutálně gólový křídla. Jo, jenomže prostě Madueke ti nikdy neudělá to, co udělá Salah a zároveň Sterling není mané. Jo? Prostě ty hráči mají přednosti jinde a to je podle mě jako největší problém, že toho, že když už víš, že máš problém prostě obecně s dáváním gólu, tak za mě nedává smysl hrát prostě Enza na desíce a my se bavíme celou dobu o Medizinovi, ale to nemusí být takový nutně jenom medicine. Ale prototyp hráče, který prostě je gólovej a dlouhodobě ukazuje, že je gólovej a je produktivní, dokáže dát finální přihrávku a dokáže sám střelit gól. Ty takový hráče prostě potřeš na desíce. Bezkrátce, jako řečeno, prakticky jako Mount. Nebo to, co Mount dělal celou dobu jako v Chelsea. Takže prakticky někoho takový v momentě, kdy tam není Enkunku, tak by si ti někdo takový extrémně hodil. A to nevytahu toho mounta, aby mě zase nikdo nechytal za slovo kvůli tomu, že hraje v United. Jako mě se zatím United vůbec nelíbí, ale čistě jako na tenhle post, tak, tak by tam prostě dával smysl, no. V té Chelsea. Uh -huh. A kdo ví, ak, ako by hrával na této pozici Havertz? Vím, že ten Malkata, má velmi zlý úvod do Arsenalu, co jsme nějak uh -huh. očekávali, ale Typologicky, jak se budeme bavit o hráčovi, tak uh -huh. možno by to i jemu sadělo v Chelsea. a to je samozřejmě už uh -huh. nějaká rozprávka minulosti. Já ja jen uh -huh. dodám, že vlastně Chelsea na XG prestřela uh -huh. každého svojho súpera. To znamená, uh -huh. že na XG majú vlastně 18 bodov. Realita je taká, uh -huh. že mají iba 5. <sniffs> Hej, ale na ty očekávané góly porazili každého. Uh -huh. Otázna je potom ta produktivita. A ještě dodám takú zaujímavosť, čo se týka vlastně držaně lopty. Uhum. tak Chelsea je nejlepší v Premier League. Uhum. 67% alebo 61,1% aby som byl konkrétní. To znamená, že oni fakt drží tu loptu. Mají i vysoké XG alebo prehrali každého supera na XG. Či už to byl Liverpool, West Ham, Luton, Nottingham Forest, Bournemouth, Aston Villa. Zase ten superov nie, je až tak dobrý, ale fakt každého prehrali na, na XG. A napriek tomu, majú iba tých spomínaných 5 bodov a oni aj strieľajú veľa, to nie je, že nestrieľajú ako napríklad Barnley, hej? že hmm. viděli sme proti United ako hralo Barnley, že drželi loptu, ale nic si nevytvorili, ale Chelsea ešte aj strieľa veľa. Chelsea má v priemere 15,2 střel na zápas. Ten raketa jako svině. 15 střel na zápas a oni dajú 5 gólov dohromady. To znamená, že hmm. oni majú vlastne ako keby 15 střel na jeden gól, ešte trošku viacej. To je neuveriteľné. Uh -huh. Hej, to je prostě vizitka toho, že podľa mňa Chelsea ten prestupák nezvládla. Hlavne v té ofenzíve uh -huh. prostě nepriviedli nepriviedli hráču, ktorí dávat góly. Čo mi dává trošku nádej, tak Nico Jackson sa dobre javil v príprave, vieme, že je to chlap, ktorý když dostane dobrú přihrávku, tak dokáže i sám na toho gólmana, dokáže zrýchliť. Teraz hráli proti týmom v teda asi Liverpoolu, do ktorých Chelsea búšila. možná i aj toto číslo držíme lopci tak vysoké, ale teraz vlastně okrem, OK, máme teraz ešte Fulham a Barnley proti Chelsea, ale následně potom je ta reprepauza a následne přijde teda Arsenal, Brentford, Tottenham, City, Newcastle, Brighton United. Možno práve to bude sege Chelsea viacej, že možno nebudú až tak kontrolovať tu hru a možno na té breaky to zlomia. Jo, jo, souhlasím. souhlasím. Otázka, Jeku, že... ale či můžeme být takto prhaně pozitivní potom tom, co vidíme, že teraz Dále, no. bude tu menost těchto superů, kterých jsem povedal, a že teraz Chelsea vyhrá 7 zápasů z 8. No, to by bylo asi neuvěřitelné, kdyby se jim to podarilo a šance asi nejsou vysoké, ale možno jim to bude trošku sekeť viacej, že prostě. No, my nemusíme tvoriť, Ideme na brejky, tak možno tam, tam ten Nico Jackson uletí. víme, že sa a aj Broja. To by zase mohol byť recept možno na tú, uzavře tu obranu. Proto mm -hmm. přece ten Broja není typologicky jako Jackson, možno nějaký centrík, možno nějaký postupnější útok, že tomu Brovi to bude se lepší, jako právě Nikovi. Otázka, mm. týpek, kolko on nehrál Broja? Rok? nebo skoro rok? No jasně, ale za ale, ale mě to není, víš, že prvotní myšlenka fanoušků Čozí nebo obecně lidí, který řeší Čozí, tak bude útočník. potřebujeme útočníka, který bude dávat góly. Ale mm -hmm. Za mě ten problém není jenom v útočníkovi, ale i v tom, jasně, mohl mít určitě Jackson jako víc gólů, než má teď, jako jednoznačně, ale mm, za mě je to i o, těch hráčích, i o těch hráčích právě okolo, že ty potřebuješ, aby ty ostatní hráči, minimálně ta ofenzivní čtveřice, dvě křídla, desítka a útočník, aby všichni tyhle čtyři hráči byli schopní dát gól. Byli schopní dát, já neříkám, že všichni musí ty góly dávat nonstop, ale ty potřebuješ, aby byli schopní dát gól. Pokud samozřejmě nejsi Liverpool ve stylu toho, že těch tam Salah dá 30 každý rok. V ten moment víš, že nepotřebuješ tam mít desítku, protože prostě Salah to veme za dva hráče. Ale v momentě, kdy seš prostě klasický tým, tak ty potřebuješ, aby všichni tyhle hráči byli produktivní, a zároveň, aby se ten tým nemusel soustředit jenom na jednu stranu, jako to dělají třeba u United. Že United uh, prostě nemusí se bát jako pravý křídla, že by tam z té strany padl gol. O to více můžou soustředit na Rashforda a o to více on, on bráněný nebo Bruno. Takže, takže, tohle je podle mě u dost důležitý a <laughs> on je to takový jako <laughs> blbý v tom, že on se prostě může uzdravit enkunku a ten problém na té desíce už nebude. Jo, takže už nebude dávat smysl v zimě kupovat jako někoho na tu desítku. A podle mě prostě sehnat někoho na desítku, jako je, jako je třeba ten medicine, tak bude hrozně těžký sehnat někoho golového na křídlo. Ten, ten, jako golový křídla vždycky stojí nesmyslnou raketu. Takže mm. tam to bude podle mě pro hrozně těžké. A navíc už teď těch křídel tam mají raketu. Víš, co je tam? Mudrik, Sterling uh, na levé straně, a potom máš tam napravo Madu palmra Palmra. Palmra vlastně. A to by mělo být všechno, ne? Nebo je tam ještě někdo, jako jsem zapomněl? Mně napadá mi nikdo, tak to s fleku, no. pravdě. No ale víš, že hraješ jednu soutěž, nebo dobrý, k tomu poháry, tak hraješ jako domácí soutěže jenom a máš tam zdvojený pozice. To znamená, že ty hráš a, a, a zároveň zjišťuješ, že vlastně bys ideálně potřeboval uh, dvě top křídla nebo aspoň jedno fakt ale gólový, jako někoho, kdo ti prostě zaručeně dá 15-20 gólů. Mm. Potom, co tam máš čtyři a čtyři jsou v pohodě, pokud hraješ poháry. Úplně v pohodě. Ale problém je, že Chelsea ty evropský poháry nehraje a hraje jenom A možná to znamená, jako, že, že nepotřebuje. do rotácie, Luky, je to fajn, že jak jít na tu ligu, lebo prostě první hráč, kterého většinou meníš, jsou krídla. Jo, to jo, to jo. Takže ne. na ty, ale nemůžeš tam zase... mít pět, kámo. Když, když si vemeš kádr třeba City, tak ani o nich tolik nemají a to hrajou jako víc soutěží, že? nebo hrajou do toho ještě tu Evropu. No a jak když máli, tak většinou ty hráči byli ještě tak univerzální, že zahrali i desiatku, jako například no no. Alvarez, kterého jsme radili na právě křídlo. víme, že není je právě krídlo, ale rádili uh, radili jsme ho tam a prostě je také flexibilnější. Učel si, to podle mě bude také, že tak Mudrik bude hrát na lávo, tak na lávo. Nebude hrát středě zálovy, mm. nebude hrát desítku, nebude hrát útok, jako v případě mm. City. Toto je trošku horší, ale ty krígeny 4 čtyři, podle mě je v pohodě na jednu soutěž, lebo to je první hráč, kterého meníš. Ne, je, je to v pohodě, pokud uh, ty hráči jsou jako dostatečně kvalitní, ale jsou tam čtyři a my vlastně v ideálním případě jsme ani jednou nevybrali do základu. No jasné. Víš, a zároveň jsou to ale mladí hráči, kromě, kromě Starlinga, jsou to všechno jako prostě mladí kluci který ale potřebují hrát, že jo. No, no a, a, zároveň si za ně utratil raketu jako prase. Teď prostě dobrý. Mudrika, když budeme brát bez bonusů, tak 60, plus máš 40 uh, Maduaka, a 40 Palmer. To je... Sterling to je, prostě nějakých... 5, to je 200 milionů no, za 4 krydělníkov. No, to i víc, ze Sterlingem je to více, jak 200 ještě, že jo. Tak Sterling nějaký prostě... 50 55, jak se nemýlím. No, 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 tak dejme, dejme, tomu, no, dejme tomu 200 milionů. Za čtyři hráče, ale nejsi s nima, nejsi s nima spokojený. Samozřejmě fanoušci, jakože můžou, nebo lidi můžou říct, že United taky vyhodili 200 za dvě pravý křídla a oba dva jsou k hovnu. Jako ale nerejšíme Chelsea v prvom radě. Prosím? Neřešíme United, ale řešíme Chelsea. V no jasně, rádě. ale řešíme Chelsea, ale jenom odpovídám rovno na to otázku. Jo, to někdo určitě jako vytáhne, samozřejmě. No, to dobrý a to je povědě. úplně v pořádku, protože my oba řekneme, že oba dva prostě se nepovedli. a je to v pohodě, nebo aspoň u mě teda. Mě to takže... v pohodě, ale nerěšíme United prostě. Hey, takže... no, no, no jasně. Uh, no, takže a to, to, je prostě problém, protože tam někoho takového budeš potřebovat, anebo jestli Enkunku bude hrát z křídla, tak budeš potřebovat někoho kreativního, protože tam zkrátka potřebuješ hráče, který ty budou dělat body. A když, i když to převedu na tu blbou fantazi, tak ty potřebuješ hráče, který, který ti budou dělat body ve fantasy. Protože to znamená, že tím budeš vyhrávat prostě ty zápasy. Mm. Ty, po, ty potřebuješ někoho, kdo já jsem viděl, ty vole, rozhovor se Salahem, on právě mluvil o té fantazi, že sám hraje a zároveň, že má sám sebe kapitána. A, <laughs> uh, ale že, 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 jí jakoby, že jí jakoby pravidelně, pravidelně hraje a ty potřebuješ prostě někoho s takovouhle mentalitou. Já neříkám, že Salah dává golib kvůli tomu, že má sám sebe kapitánové ve fantasy, jo? Ale prostě to je ten samozřejmě smysl. Ale možná ale, to trošku motivuje. A možná trochu jako jo, ve. ale, víš, budeš, potřebuješ někoho s tou mentalitou, kdo prostě bude produktivní. A to je za mě největší kámen úrazu celý Chelsea, protože záloha funguje v pohodě, pokud se budeme bavit do přechodové fáze. Ty finální už tam nikdo není. Víš, kdyby Chelsea měla takovýho Bruna, tak to vypadá úplně jinak ten tým. Ale úplně jinak. Ten koncový produkt hlavně, no. Mm. Ale potom stojí velká úloha právě před početínou, aby z těchto neproduktivních křídel zhledem na to, že to jsou stále mladí chlapci, urobil mm -hmm. produktivní krídla. No, to je samozřejmě ta ideální cesta, no. To je ta ideální cesta, protože ty hráči stali fakt raketu a asi by nebylo možná i nejlepší, aby jsme tu teraz urobili, že velká panika, v januári kupovali opět ty krídla. další například, hej? hej takže no jasně, ale co? Na, ale, je, jako takhle, vypilovat těch hráčů, stranu... který tam jsou. No to, nejako, na jednu stranu s tomu souhlasím, ale up, nejako na druhou stranu, tak co bys dělal ty v lednu, kdyby žádný z těch křídelníků neměl třeba více jak čtyři góly? Ani Koupll jeden. Koupil bys tam útočníka. Koupil bys útočníka, jo? No, ja po pravdě myslím, že ono se to už tak rysuje. Neviem či sleduješ briefing, ten daily briefing Fabricia Romana, alebo aspoň na Instagrame teda, a ten už tak mm -hmm. trošku masíruje toho Tonyho od začiatku, že. Jo, to som videl, to som videl. Hráč, ktorého sa oplatí sledovat v roku 2024, Tony 100% no, odíde zauje záujem Arsenalu a Chelsea, a už tam tak cítíme, že prostě je to tak umelo tlačené, že mm. prostě Tony je k dispozícii, Tony, Tony, Tony. A podle mě to bude téma v januári a podle mě skončí Určitě, v Určitě, ale otázka je, jestli si vybere Chelsea, protože proč by to jako dělal. Když si může vybrat Arsenal a za mě by hrál základu v Arsenalu. Za mě je lepší než všichni útočníci Arsenalu. Nebo devítky, aby byl Arsenal už teraz. Prosím? Podle mě právě to může být výhoda pre, pre Chelsea, že hmm. po něm půjdu už v januári. Já si nemyslím, že Arsenal bude v, v zimě nakupovat útočníka prostě stále tam nastúpi ten Enketiah, viděli jsme ho aj teraz v tom zápase. stále mm -hmm. tam Gabriel Jesus. Já si myslím, že to je uzavretá téma pro Arsenal a právě to může být příležitost pro Chelsea, aby do toho mm -hmm. išli. Protože ak se do toho pustí v letě Arsenal, že si povedia, ja nevím, že nevím, Jesus je krídelník, alebo prostě mm -hmm. že neveríme už Enketiahovi, tak mm -hmm. vtedy bude mít Chelsea podľa mňa obrovský problém, protože Arsenal zrejme bude v lize maestro, kto větší možná aj nevyhrajú titul a prostě mm -hmm. bude to atraktivnejšia ponuka. No, Arsenal po dvoch no. fantastických sezónách bude určitě atraktivnější jako Chelsea po dvoch katastrofálních sezónách. No to je jednoznačně, no. Ale tam by mohli urobit takovou tu juventus Juventusovinu, jako urobil Juventus s Vlahovičem, že mm -hmm. z ničeho nic, nič prostě išlo potom Vlahovičovi už v januári. Hej, mm -hmm. A tak trošku vypěkal s ostatními týmami. Jo. Hm, to by mohla být jako jejich silná silná zbraň, no. Jako, jako takhle, kdyby přivedli uh, uh, Tonyho tak to je samozřejmě jako velký upgrade, no, to je jako jednoznačně. Máš prostě týpka, který je schopný dávat goly. Na druhou stranu otázka, jak na tom bude, že půl roku nehrá fotbal, otázka, jak to bude s psychikou a tak, ale, ale určitě jako, Tak doda, dodám určitě tu, hra, tak... kterýho bychom oba koupili. Takovou tu zaujímavost, uh, dneska jsem to pozdělal i do našeho Premier League chatu, Isko, děvěk mi se z toho bez fotbalu, <laughs> prvých 6 zápasov zabetý, z 5x menov do Isko talentovaný, že jo. Takže to jde. Takže to asi jde. Jo, jasně, že to jde, no. Já jsem to dával hlavně v souvislosti s Greenwoodem, hej, že ten náskakuje mm -hmm. teda za Zachytafe, má tam nějaký už 50 těch minut, alebo 60. Samozřejmě ten nehrál fotbal dlhší, ale zřejmě zrejme mm -hmm. to přestávka bez fotbalu, jak se teda nějakou připravuješ, může mm -hmm. být dobrá. A ten Isko, víme, že to byla hrozná trápenka, víme, že on jo. se s ním rozvězela kontrakt. Hej, a prostě Měl nějaký psychický problém, tak No právě že, ale vidíš, že je to často asi o té psychice, že on se možno fakt fyzicky připravoval, asi mu ta zápasová prax chybala a tu nemal, ale mm. dal dokopy možno tu psychiku a vidíme, má vstup do sezóny 6 zápasů, 5krát Menov the match. Mm -hmm. to Match. Ale... Ja, to je masakr, masaker. No. To je masaker prostě. Takže Tony možno sice bez zápasové praxe, ale není zraněný, sice má za sebou tu kauzu s tím uh, typovaním, to určitě nějak ovlivnilo, ale stále těch 6 by se to môže využít právě na tu psychickou pohodu. A může přijít a může pálit okamžitě. Vidíme to, fakt uískat, to ne. je za mě jakože velké wow. Já souhlasím, souhlasím. No. Mm. Jako moje tajné přání je pořád, aby po něm šel United. Já bych ho extrémně chtěl do United. Mm. Ale uvidíme samozřejmě, no. Protože za mě prostě potřebujeme dva útočníky. Já jsem s Heilundem spokojený, ale nemůžeme mít jako dvojku Marseala. Takže já, já bych určitě... Já douf... já, to je moje tajné přání, že, že s po něm půjdeme a že skončí v lati United. Ale uvidíme, no. Ideálně v zimě už. Nebo, ideálně, nebo v zimě takhle klidně. je. No, ideálně. Uvidíme, jaké budou zprávy o tom, aké má uh, financie každý klub. To, ještě, uh -huh. to je, ještě, to, je asi nejdůležitější. Chelsea by s tím snad problém uh, nemala mať. No a co myslíš, když se podíváš na ten program, je to fakt, uh -huh. je to fakt nabité, prostě hukot ťažké zápasy, či už je to Brighton, Newcastle, United City, Tottenham, Brentford, mu se možná až tak nedarí, ale stále je to Brentford, uh -huh. Arsenal, Čo, fakt nějakou stávku možno by to aj chcelo. Kolko bodů? Uh, kolik je to zápasů? Jako, já nevím, jestli chce mít, do... Ale můžeme klidně, když vymyslíme něco rozumného. Je to 9 zápasů aj s Fulhamem a Barnley. Mm. Já to pošlem no a... do nášho hejčetu. No a kolik si myslíš, že udělají bodů, jo? <laughs> Nechala, že mě nás hálně nastrali, dej. Jo, vůbec nevím, kámo, že ty jsi, jakoby, jsi, s tím přišel, tak klidně si nějak. <laughs> já, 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 jako do toho úplně moc jít nechci, protože to za mě je úplně random typ. Že to, ale jako, no, moc se, moc se, mi do toho nechce, protože to za mě je úplně random typ, že ještě nic nevíme. No. Myslím si, že takých tých jedenáct by mohla být ta hranice, či pověš pod alebo nad. Za devět zápasů, jo. 10-11. No, tak keď sa pozrieš na ten los, tak v aktuálnej situácii veríš, že dajú viacej? Keď veríš, že dajú viac ako 11, ja povím, že dajú menej ako 11. Je tam Fulham, Barley, Arsenal, Brentford, Tottenham, City, Newcastle, no. Brighton, United. Ja mu vidím, jak budou mít 10 před zápasem s United. <laughs> <laughs> ja ako veľmi Chelsea neverím v tomto smere, takže... No a ja ako taký mocné, že jo. Nevím. Hmm, asi, asi, A ty chceš jít do toho, že dají jedenáct, jo? Ne, tak já si myslím, že to jedenáct je taká, jakože ta medzera, kde bychom se mohli zastavit, že někdo poje pod a někdo nad. No já jako, já půjdu pod, jako no. Pokud pod jedenáct? No. To že znamená, že 11 je vlastně remíza, alebo 11 ještě berieš ty? No takhle, oni jako s Barnem určitě vyhrajou. Ty jsou jako tragický, jsme viděli s náma, že jo. Znamená, že tam udělají tři body, potenciálně i ten Fulham, ale pak už jim moc jako nevěřím, no. No, tam by prostě... Takže jeden jedenáct je, uděla... že remíza 10 je ty, 12 já? jo, to jsem pro. Dobře, tak to můžeme napísat. No, počkej. Čiže od zápasu Fulham po zápas United. Čiže od 2. 10. do 6.12. Kámo, ale teda no, napiš tu stávku a no. rovno ti povím, že uvedomuješ si, že ak teda Chelsea získá tých 10 bodov, které by ještě tebe připísali ten bodík, no. takže vlastně po 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, po 15 zápasoch by mala Chelsea maximálně 15 bodov podle teba. Kámo, já ja nemůžu najít, vole, kurva, ty sásky nikde do píči. Píču Včera si jich vlastně. čítat, takže někde jich určitě máš? Jo, kurva, ale. Ty nemám píči. Uh, fuck it, já to napíšu zvlášť, já to pak najdu někde. No jasné. Vlastně. Takže, takže od zápasu uh, s uh, Chelsea body od. Uh, Fulham. Od zápasu s Full do zápasu s United. Uh, napíšu tam celkem 9 zápasů. Já jen dodám, že ak by náhodou došlo k nějakému uh, preložení alebo něčo, co se asi stať může, tak to potom nějako vyřešíme, uvidíme jako. Len keby jo, náhodou. No, hm, to bude ještě zajímavé. No. No, mám to tam, jo. Já říkám 10 bodů, ty říkáš 12 a 11 remíza. No a len to chci povedať, že jsem povedal, myslím, že tým pádom, kdyby teda získali tých maximum, co u těba může být, to je tých 10, uh -huh. tak vlastně po 15. kolech by mali 15 bodů a to je co kámo je po jeho zostup. To je v píči, no. To je v píči, Ako... jako když to takhle vemeš. Když Ke si to fakt takto vezmeš, tak oni mají aktuálně teda 6 zápasů, 5 bodů, plus těch 10 tvojich maximum, ty môžeš podávat, že i mm. je vlastně 15 bodov maximálně po 15 mm. kolách. To je tak útok mm. na když 20. když to takhle řekneš, tak si tu zásku asi vyhrál ty. <laughs> <laughs> A to je vlastně reálně boj o záchranu. Mm ale jako pojďme si upřímně, ten program vyzerá velmi zle pro nich. Mm. Jo, ale jakože takhle, oni z devíti zápasů vlastně tobě stačí, když vyhrajou tři a prostě udělaj, udělají, ta, udělají tam nějaký čtyři remízy, no, což je prostě dost, takže oni prostě v podle mě případě musí vyhrát čtyři zápasy, aby se dostali na 12. Jo. Protože i když vyhrajou tři, tak by tam musí mít další čtyři remízy. Já nevěřím, že z těch devíti zápasů jenom dvakrát prohrají. Tři remízy. No, tři výhry, tři remízy. Jo, sorry, tri, a jo, jo, tři výhry. Či to je vlastně tři, 3 tři. zápasů, 3 výhry, tři prohry. to nevěřím, kámo, když jsou tam zápasy, prostě i ty týmy jako Brentford a. a Dobre, tak prostě nevěříš stilný. tomu, tak bude reálně pro těba Chelsea bojovat o záchranu? Lebo 15 uh, bodů po 15 kolách je podle mě nějaké 17. Uh -huh. místo. Jo, to jo, ale jako já ja neočekám, že budou bojovat o záchranu, ale že prostě, protože. A co urobí když teďka, teba teďka, s Početínom? No, jak bude mít po 15 zápasoch 15 bodov, to, bodů, kamo... a bude 17, kámo, tak ho vyhodia. No budou mít hashtag trust do proces. Alebo já ja len ako vychádzam z toho, že do jaké mm. stávky si šiel a tím mm. pádom, ako viem, že je to iba stávka, my tomu ani niektorí neveríme, kedy tým stávkom, ktoré robíme, robíme to z srandy, ale akože chápeš mm. ten princíp, mm. že keď niekto napíše aj Chelsea, že z týchto 10 zápasov chce 12 bodov, mm -hmm. To znamená, že to je reálně boj o záchranu. Jako oni budou někde na hranici, já nevím. Barney, Sheffield, Everton, Luton. No, to asi víš, že Luton neudělá v životě tolik bodů. Ani Everton, kámo, víš, jakože. No. Samozřejmě záleží, jaký budou mít soupeře, ale nevěřím tomu. Je to fakt o tom, že teďka mají extrémně těžký los, a to znamená, že potom ten los bude vhodně jednodušší. No, oni mali ten kámo, ale to se nezdá, ale. 6 zápasů už mají za sebou. Teraz jich mm. čeká 9, to znamená, že jim ostanou iba traja súperi. No, s ktorými nehrali do polovice, ještě, sezóny. Oni teďka mieli volejké los s tento dojebali, že jo. No, no však práve to sa neisté ne, no. Ale oni tam budú mať uh, potom vlastně iba 4 súperov. já ja, ja keď chceš, ja, ja ich aj rýchlo nájdem, že vlastně s kým mm. hrajú ešte potom do tej no. polovice sezóny, ale mm. oni mali mm. právě, že ten ľahký los pomerne teraz, ako mali tam no, Liverpool. To ale možná tam bude nějaký, nevím, Wolverhampton. Ne, kámo, oni teďka měli, víš co, měli Bournemouth, Nottingham, Luton a West Ham, kámo. A ten Liverpool. Ale to je hrozný, víš, že Luton jsou úplný tragédi, Nottingham to zase bude boj o sestup, Bournemouth taky boj o sestup a Aston byla OK z třetí tabulky. Ale jakože... Kámo, po United je tam Everton, Sheffield, Wolves, Crystal Palace a to je vlastně polovica sezóny. Jo, ale to, no, to jsou zápasy, které očekávám, že by měli vyhrát, jo? Stejně jako očekávám, že porazí prostě Barnley. Hmm. Ale no, aj tak, bude, bude to je směřit. to náročná série a prostě reálně hrozí, že 6.12. pro toho scénára, kterého jsi šiel, že budu být mm -hmm. 15 bodů po 15 kolách. Jako to je, jako když si to právě takhle dáš, tak je to crazy, no. Jako, že, že, alebo že asi... To je fakt zlý scénář, kdy prostě uvidíš Chelsea začátkem decembra někde dole na 16. městě. To je v hmm. A jako pro Chelsea určitě, jako nám je to asi jedno, že Nebo jako tebe to asi trápit nebude, že Chelsea je 16. nebo jo. Já samozřejmě nechci, aby se stoupili, že jo. Protože by to bylo špatný jako pro ligu, ale ale prostě jako bude tebe trápit, že Chelsea je na tom takhle špatně. Já, já jako nebudu s toho mít extra radost, protože mi Chelsea nevadí, ale zároveň to určitě není něco, kvůli čemu jako bych se trápil. No, no, že však jasné, že však fandíme iba jednému týmu a no. ostatné nás že v útokách netrápí, ale hmm. rozumíš, tak Chelsea je pro nás velmi vďačná téma, Jo, určitě. Máme super určitě. podcasty a ještě jsme jenom byli podcast asi s druholigistom. <laughs> <laughs> já já už trochu, to už jsou trošku joky, Možná nám Chelsea vytrie z a vyhrá těchto devět zápasov. Každopádně, pojďme na další tému, aby jsme ještě a je právě ty zvyšné dvě témy. Tu jsme se trošku mm -hmm. zasekli. Uh, behom vlastně tohto víkendu jsme byli svědkami toho, že všetci, nebo všetci, ta prvá trojica, oh, ne, jsem že prvá trojica, ale je tam i Harry Maguire, ale vlastně Varan byl zraněný byl iba na lavičke, zranený je stále aj Lautaro, těsně před zápasem zraněný byl právě aj ten Harry případě aj ten Luke Shaw, který je tam zalternova na tom stopérovi no a dočkali jsme sa Johnnyho Evansa v základné jedenáctke, který odohral svoj okruhlý 200 zápas za Manchester United, nastoupil vlastně po boku Viktora Lindeléfa no a bylo to sice iba Barley ale byl z toho výkon jako hrom, prekvapilo Jo, jako překvapilo to určitě, nebo jako výkon jako hrom, to bylo jenom ze strany Evansa, abych upřesnil. Jo, jo, ještě uh. <laughs> možno Regilon stojí za změnku. Ja, Regilon byl v pohodě, ale nic extra, jako všichni byli... Ale tak... bol... po... vyčněval. Jo, byl jeden z lepších, všichni byli úplně hotoví z Hannibala, který byl naprosto průměrný a vůbec nic tam neudělal. Jediný, co udělal, tak běhal. Ale víš proč? Presně, lebo brutálně běhal. A tomu, jakože nikto nemůže upřít. Mhm. Uh -huh. Víš, to je ale... taky ten. No bylo to Weghorst z no. výkon kámo. A Weghorsta jsme chválili. Jo, kámo, ale kámo, jo, jo, presoval brutálně. Jako... Jo, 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 jakože za mě to, za mě to bylo v pohodě, jo, jako, jo, jasně presoval souhlasím. A, ale nebylo to za mě takový jako od Weghorsta, který byl fakt magor. A nebo to možná bylo umocnění tím, že Weghorst je velký, jak jsem do něj nečekal. Ale je to mož... ale, ale jakože... samozřejmě presoval jako dost, ale prostě presuje i Daniel James a chápeš. No, jasné, ale jakože nic speciálního vůbec jako za okay, mě. Ok, nic speciálního. Na druhé straně protože ino jenom... A už když ten člověk nevíme, či na to Hannibal ještě má alebo nemá, to posluňujeme na mm. najbližších zápasoch že ako sa chytí, nechytí mm. ale mm. už keď prostě se nedarí celému týmu tak toto je prístup, který by mal ukazovat ten hráč a jo, Hannibal to ukázal všetkým na rozdíl od některých jiných hráčů, kteří tam souhlasím. absolutně nebehali a mali to na saláme Hannibal jo. možno neukázal futbalovú kvalitu v tomto zápase, ale mm. kámo ukázal aspoň tu snahu, že drel ten trávník a to je prístup, který jsem. Ne, naprosto. To, to já jako taky. Za mě ale jenom jako nebylo to nic speciálního. Prostě běhal. Prostě Elanga výkon. Prostě běhal. Jo. A jo. to bylo všechno. On nic nepředved kromě toho, že běhal. Jakože za mě fakt vůbec nic. Ale mm. běhal dobře, to souhlasím, no. Ale víš, tak je také to fanoušikovské, že mladík z akadémie mm -hmm. prostě tak První zápas, první zápas dajme tomu v Premier League, uhum. tak běhal tam kluk, tak prostě jsme nahypovaný, že jo, že drel ten trávník, pre presoval maka, ale potom počase to člověku nestačí a to je vlastně no, toho jako, že, Víš co, vem si první výkon, gar nebo první výkony Garnáča, prostě si viděl, tak ten týpek je absolutně výjimečný. Okamžitě, kámo. U, u Hannibala to absolutně nemám. Já neříkám, může být samozřejmě dobrý, může se, může se jakoby, Uh, může být klidně top, může klidně u nás hrát extrémně dlouho, já třeba z, ko z koho jsem měl tenhle pocit, tak byl uh, Kobe Majno, samozřejmě jenom v přípravě ale z něho jsem měl jako fantastický pocit, jakože za mě ten hráč je speciální a zase je to jenom úplně je to jenom první dojem, je to jenom první dojem jo, ale u toho Hannibala jsem to teda upřímně vůbec neměl ale mm -hmm. to je, jak říkám, jenom zatím jako první, první dojem. Uh, možná je to i kvůli tomu, že byl tak overhypovaný úplně všude. Mně přišlo pičovole, jak kdyby tam poslal šest kolmých přihrávek a dvakrát trefil břevno a úplně tam ničil obranu Barnley. Přitom jako nevytvořil prostě... On byl desítka, z pozice desítky vytvořil přesně nula šancí. Ano, za není, dostatečná desítka, ty jako desítka potřebuješ hlavně tvořit. Musíš běhat, ale to je za mě základ. Si ty taky běhají všichni. Chápeš. A to jsou nejlepší hráči na světě a běhají. Takže za mě jako to, že samozřejmě tam jsou lidi jako Rashford, který ty vole prostě neběhají, si myslí, že je Messi, že jo. Akorát uh, má tak fotbalový kvality třeba 10%, tak to je jako druhá věc, že jo. Ale ale reálně jako jenom běhal a, aby, a jenom ne, jen to byl jenom point, že já jsem ho chtěl zmínit, toho, toho Hannibala. A co se týče toho Evance, tak z něho jsem byl extrémně, extrémně pozitiv, pozitivně překvapený. To bylo skvělý, on byl fakt výborný. Na míči byl náš asi nejkreativnější hráč. <laughs> jo, to určitě byl. Hrozný, Krásná asistence na Bruna. Jo. Ale nejenom ta asistence, on tam měl potom ještě, ještě jako další pasy, fakt na míči výborný. Dal i gola, který mu nebyl uznaný smolně kvůli offsideu Hojlunda. Jo. A, ale jinak jako ze strany Evanse za mě fakt skvělý výkon, byl výborný. Jemu nemám co vytknout jako jednoznačně hrát zápasu, jakože nikdo se mu ani nepřiblížil. Bruno do samozřejmě nádherného góla a bylo vidět, že měl snahu se tlačit do zakončení, takže jeho bych určitě nekritizoval, ale, ale taky byl, bylo to, výkon Bruna byl OK, stejně jako výkon Regulona byl OK ale a k němu bych dal ještě Hojlunda, že byl OK. A potom Evans byl top a všichni ostatní za mě byli jako prostě pod průměr maximálně. Mhm, mm souhlasím. Ale o, Kasemira, podle, sorry, že... sorry Kasemiro ještě hrál dobře. Sorry, to byl jeho první zápas letošní se to hrál fakt dobře, když se mi líbil, poprvé. No, prvýkrát kdy vyzeral, že prostě je že mu ještě těžší a že je aj stíhal. No jasně, no. Ale no, nevím, byl to zápas iba s Barley, Mm. kde jsme nehrali extrémně dobré a možno nás to tak, možno už právě aj ten, víme, že aj Kasemirovi minulý trošku trvalo, kým se do toho dostal, víme, jak vyzdral na začátku sezóny. Já Kasemirovi pravdě verím, já neverím, že Kasemiro bude průser, podle mě to bude prostě možno pomalší štart po té príprave, ale já neverím tomu, že Kasemiro se nerozbehne. To by som byl velmi zklamaný a prekvapený. Taky, taky a doufám, že se rozběhne, no. Mm. No a když tak včera jsme ještě vlastně na Hero streamovali Real Madrid proti Atletiku Madrid. A tam si tak dáme takovou jednu podstatnou věc, že pro mě osobně přiznám se, to byl první zápas Realu Madrid, když jsem ty prvé neviděl. Pro mě také. O, takže studujeme podle tohoto zápasu, co jsme viděli, plus samozřejmě něco načítané. O, atleti teda porazili Real 3-1. Viděli jsme tam zaujímavú zostavu s pětimi záložníkmi, kde vlastně hral Kros, Kamavinga, Bellingham, Modrič a Valverde. A vlastně na hrotě byli iba Rodrigo, prvý polčas. Ako to na teba působilo včera ten Real Madrid? Protože bavili jsme se, že ta ofenzíva může být problém pro Real Madrid. Mm -hmm. Ukázalo se, že možno v těch velkých zápasoch i háno. Mm. Ale čo ta defenzíva pre Pána Jana včera to bylo? To bylo hrozné. Jo, tak jako takhle působilo to na mě jako tým, který zapomněl kopit útočníka. A co se týče jako defenzívy, tak to podle mě jako na to nemá vliv záloha. Jo? Jakože jasně hráli bez šestky, ale to si nemyslím, to spíš prostě Alaba byl úplně mimo. Mm -hmm. ten, ten byl fakt hodně mimo. A to si nemyslím, že je jako vina zálohy ty, ty obdržený jako góly. Tam, tam prostě jako obecně ta obrana byla mimo, ale primárně jako Alaba byl absolutně ztracený. Jako ale extrémně ztracený. Takže, takže asi jako nehledal bych v tom to, že kdyby byl na hřišti Vinicius, že se brání líp. <laughs> Víš, jakože to tak jako určitě, určitě není. A zároveň Atletico má fazonu, takže, to spíš, co pro mě bylo zklamání, nebo takhle určitě pro mě byla ta defenzíva reálu zklamání, ale zároveň i směrem dopředu, že prostě to bylo takový, že vlastně ani si nečekal, že tam někdo jako dá góla. Nakonec ho dal cross, ty vole. Mm -hmm. Víš, jako, a nádhernýho, jako. Ale víš, jako, že nečekal si tam od nikoho, že, že dá jako góla maximálně od Bellinghama, protože dává každý zápas teďka. Ale víš, že za mě by to vypadalo, ale fakt jinak, kdyby tam byl ten Viny. Jo, ono by to určitě vypadalo jinak. Jenom prostě problém je, že samozřejmě on je zraněný a zároveň tam není nikdo prostě. Oni tam ani nemají koho dát. Tam prostě, a to je za mě absolutně špatný, jako, nebo absolutně špatná skladba toho kádru. To jsem chtěl právě povedat, že po zápase vlastně Ancel povedal, že je to jeho vina, že bere vlastně zodpovědnost na seba. Mm -hmm. Když se ale pozrieme na Jednak jakože zranění, tak z těch ofenzivních hráčů tam teda chýbal ten Vini a guller stále, ale mm. potom vlastně ta lavička, tak tam byl vlastně Sebajos, dvaja brankáry a potom mm. právě ty hráči, kteří šli hore. A mm. mezi ty hráči, kteří šli hore, tak to je teda Choselu, Mendy, Nacho Chua Mendy a Brahim Diaz. Čiže mm. reálné ofenzivní možnosti v tom zápase reálu bylo teda Choselu, Brahim Diaz. Mm, to je hrozný. To je absolutně tragický a jen tak dodám, že akože s tým Viniciusom a Ardom Gulerom, to ako bude stále iba teda trojica Choselu, Dias a Arda Guler. Hmm. Ale aspoň jako něco takového, že máš tam... A i tak je to samozřejmě tragický. Prostě fakt, jak jsem říkal, prostě působí na mě tak, jako tým, který zapomněl kopit útočníka. Jo. Prostě odejde ti Benzema, týpek, co ti poslední roky dává prostě pravidelně 25-30 gólů za sezónu. A ty ho nahradíš nikým? Mm. Nebo nahradíš ho Choselem, no. Čo je Který dobrý ani squad ak... player, ale prostě je je mimo, to v pohodě, že... ne, je to v pohodě squad player. Za mě dává smysl ten, to hostování, jo, za mě to dává smysl, ale nedává to za mě smysl v momentě, kdy nemáš číslo jedna. Mm. Víš, že kdyby, kdyby koupili prostě někoho do útoku, například Kejna, a za ním byl choselu? absolutně v pohodě. Víš, že právě, že za Kejna vraj dával Real Madrid 600 milionů. Mm. To je dost chabá ponuka. No, to je no. A ja len tak dodám, že aj tie prvé výsledky, alebo nie tie prvé, možno tak prvé, tak tam vyhrali 2 0 1 3, ale akože poraziť celú 0-1, poraziť Ketafe 2-1, poraziť Sosida 21, mm. 2-1, vyhra s Unionom 1-0, to, to nie sú nejaké presvedčivé výsledky a vieme, že tam to bolo vlastne často spôsobené tým, že to Bellingham nakonec nejako dočukol. Mm -hmm. hey, ale to neboli nejaké přesvědčuje vítězství jako teda, že Barcelona vyhrala 5-0, alebo že urobili krásný comeback z 2-0 na 3-2. Víš, to, to mm. nebylo... Ale ne... protože Barcelona má Levandovského, na kterého sice fanoušci Barcelony... Uh, A Ferana v dobré formě. Nesmyslně nadávají, ale prostě Levandovský je naprostá zároka gólu. Ty víš, že ten týpek ti dá 25 gólů za rok. To prostě máš jistotu toho. A to je obří, jako. To je obří mm. tohle. Já ja ještě dodám, že vlastně vyšla po zápase nějaká správa, no to není jako overené, taková taká takže bluvárná správa, kterou je na Twitteri, celkom jakože z dobré stránky, která tam sype ty informace. A oni vlastně publikovali, že Ancelotti žádal vyslovene posilu do útoku, žádal mm -hmm. nového pravého beka, ale že vlastně tyto posily nikdy nepřišly. To, že o tom žádal, to asi můžeme potvrdit s tím, že vlastně i Fabricio hovoril o tom Havercovi. Já ja teraz nechcem hovořit, mm -hmm. že kdyby byl Havertz v reále, že je to dobré. To je ale... úplně jedno, to je, to úplně jedno, ale chápeš, že prostě Havertz tam byl hráč, který má hrát v útoku. Mm. přišel, možno fakt někoho chceli, nikoho nedotiahli a vlastně potom se jim dělej píše v té zprávě, že aj to způsobilo to, že prostě hra vlastně zostavu plnou záložníkou. ale víš, že pe... za mě v momentě, kdy máš k dispozici koupit Kejna, a, ach, potřebuješ nutně, nutně útočníka a nekoupíš ho, nebo se ani nepokusíš o, o zabojovat o něj, naprostý selhání. Mm -hmm. A vidíme to, ví, že Kane v Bayernu, dává goly, mu to je jedno Kane, jemu bude dávat goly všude. Jemu to je úplně jedno. Ten borec bude naprosto suverénně nejlepší střelec Bundesligy. Naprosto suverénně. A ještě, mě o tom, že Ancelotti rozprával, že chce vlastně Utočí, který vie kombinovat, bla, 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 bla. No, a prostě, Ken, to je druhý Benzema. Úplně. To prostě nahradíš hráče za hráča, bez ja. toho, aby si menil systém a přizpůsoboval hmm. nějaký herný štýl. To prostě vymeníš figurku za figurku. Ja, absolu, absolu, to byl absolu, absolutně geniální hráč, který tam naprosto geniálně seděl. A jako to, to byl dokonalý přestup. Vůbec nechápu, proč po něm Real nešel. Jako jední vysvětlení je, že zase čekají na Mbappého. a Pičo na ní budou čekat do 30. Tylo. Nevím, jakože za mě obetovat celou sezónu len kvůli Mbappému, který ti klidně može aj na krýdle. Úplně v pohodě. A je tam lepší, podle mě. Jako je, je šialenstvo, jakože obetovat sezónu kvůli Mbappému, hmm. já nevím, který tam možná ani nepřijde. No jasně. A pokud v, v lednu nepřijde útočník, tak já absolutně nevěřím tomu, že by Real vyhrál ligu. Vůbec ale. No, že by už v lednu nebyla velká strata. No. Lebo ku všetké A... úctě já verím, o dávějace v Barcelonie, tejto Barcelonie, v ligě. Jo. Jako, A bude pre Já bych si prekvapeně... úplně okamžitě, okamžitě vsadil, kdyby šlo někde prostě, nevím jestli to jde, na Fortuně nebo na něčem, že prostě vsadit si, že nevyhraje ten tým ligu, protože se mně jako absolutně nevěřím tomu, že by rád měl vyhrát ligu. Mm -hmm. Je jediný co, takže by v lednu přišel fakt nějaký útočník. Gólovej. To podle tě mohl přistat v lednu. No. Nevím, kámo. Jako jedině, kdyby se BAPE zblázil, ale tak to je nereálne. No jasně, no. A Nebo už, když vlásil... si to útočíka nekoupil v letě, tak už ho nekoupíš, podle mě, ani v zimě. Už si počkáš no, na toho BAPEho. No asi, jo. No, to už v zimě by musel být úplně taky, jakože panic buy, no. No úplný a, panic buy. No. A, a de Bajor na hostování. Kto? A de na hostování. <laughs> mě napadl Vláhovič. No jasně, ale já jsem jako přemýšlel spíš nad hráčem na hostování. Mm -hmm. Marciála můžu zobrať. No. Franců za za Benzema za Marciála, proč ne? Mega, by jim pomohlo hrozně moc. I když toto navrub Pereza? Mm, alebo Ančelo. Jako nebo... ale tak Ančelo ty za to nemůže, on prostě jako, chápeš, on nerozhoduje o tom, koho koupí. Víme, jak to funguje v reálu. Takže jde to jednoznačně za Perezem tohle. Takže zadubenost z Pereza nevyhraje ligu? No, já jsem o tom naprosto přesvědčen, abych se úplně v klidu vsadil o cokoliv. A jako já se s tebou nestavím, lebo prostě... Jo. Verím tomu, no. že to Barca vyhrá prostě. Jo, já taky. Jako, jednak nakupili oveda no, a a je no. lepší. ten no. tým je oveda lepší. A jako já neverím, že Real s pětimi záložníkmi tam dokáže prostě... Ako v La Liga by by jako body nemali ztrátit, ale víme, že uh, prostě v La ako něco určitě ztratíš, ale prostě tam jsou i no ty zápasy proti tomu Atletiku a Barcelonie klučové. Keď prehráš Premier League proti Arsenalu, tak si povieš, ok, jsem proti Arsenalu, lebo ty víš, že ten Arsenal s někým ztratí. Ale akože v La Liga tam se prostě tam se bojuje o každý bod prostě. Tam... Právě, tam se hrozně málo ztrácí. No. Tam se ztrácí to... pro mě až tolko. Možná v závěre něco mm. postrácaš, keď mm. se soustředíš na Ligu majstrů, ale málo kedy vidíš, že by ty vole Barcelona tu prehrala s Eibarom. Hej. No jasný, no. A ono, ono jako už vlastně žádný drama nebylo, protože do já jsem i koukal, jsem si projel ještě výsledky, ale měli do teďka vlastně plný počet za bodů. Víš, že Vy, vyhráli jakoby zápasy všechny ligový vyhráli i v Lize takže to vlastně jako žádný drama nebylo, ale podle mě ty klopidnutí jako přijdou. No. Kámo, ale vyhrá s Unionom 1-0, víš, alebo... No, jasně. Víš, úplně víš, úplně to nebude nějaký presvědčivý výkon, hmm. však, Real dal za 6 zápasů 11 gólů. To je málo, no, na Real. Ne, pro mě to je zkole. málo, vidíme, že Žirona dala 16. <laughs> no. Barca dala 16, jakože Real má skutečně 11 gólů, čo je rovnaký počet, jako dalo Bilbao, Mm -hmm. Je to menej ako dal Sociedad, Atletico Madrid. Vieme, že Atletico dobe, tam jednu šestku alebo sedmičku, čo tam dali. Tak tam sa akože Atletico nahajpovalo. Ale majú menej gólov ako Girona, menej ako 5 golov menej ako Barca. to sú mm -hmm. pro mňa výrazné akože počty. Že oni proste... Granada dala 9 gólov. A sú 19 a dali 9 gólov nice, Granada. Nice, no mm. Villarreal má 9. Prostě. Valencia má 9. Ako, to je pro mě znak toho, že ta ofenzíva prostě nešlepe. Jo, jo, souhlasím úplně, no, souhlasím. Takže, nevím, jako, byl to fakt iba zápas s Atletikom, ale podle mě Atletiko sice jsou aktuálně na 5. městě, mají tam iba 10 bodů, povím to, čo je dost málo, protože porazí 7-0 Vajekánu a potom prehrají s Valenciou 3-0, typický atleti, ale prostě kvalitativně atleti, to nebylo vybetonované vítězství. to nebylo, že hráme na breaky nebo něco, mm. oni byli reálně lepší. Jednoznačně, no. To už podle mé průse, keď jsou atleti proti Realu Madrid lepším ústvom na ihrisku. tak to je pro mě plus. Jo, to souhlasím, no, je to tak. Ale tak na záver, nevím, či si viděl video od uh, od Fifi, alebo od EA, Mm, pýtali nebyl, sa hráčov jakým... v La Lige, že neviem, či preferujú teda hattrick alebo krásny gol Také jednu tu otázky, a veľmi sa mi no. páčil Antoine Griezmann. A bol tam ešte s jedným futbalistom, teraz neviem s kým, a pýtali mm. sa ho, že tiki taká alebo že protiútok. A on, protiútok. My máme Simeoneho. <laughs> <laughs> Potom sa ho pýtali, že 4-3-3 alebo 4-4-2. Griezmann opäť. 4-4-2, máme Simeoneho. <laughs> a ty všetci věš taký, budou tam hráči Betisu a ostatních tým a ty všetci taky, uh -huh. že tyky taka tyky taka, tyky taka, věš a Griezmann protiútok <laughs> máme máme Simeoneho všetci 4-3-3 4-3-3, 4-3-3, Griezmann 4-4-2, <laughs> máme Simeoneho a vždycky to tak <laughs> zajebal, prostě bylo to velmi vtipné to bylo a také, že že reálně ten hráč si uvedomoval, <laughs> že prostě, jakého má manažera, a, aražéra, a je, hraje. To bylo jakože mega vtipné. Odporúčam <laughs> určitě to video, fakt. Ako, já jsem se hrozně pobavil, má to 30 sekund, to je prostě nějaké uh, tiktokové video, ale akože mega vtipné. Mega vtipné. Okay, okay. To mi pak pošli. Jo. Takže, presúváme se teraz už na Hiro Hero, kde nás vlastně čaká ještě teraz kopu Koputem, zároveň teda dodávám, že na Hero streamujeme, teda velké zápasy ligy majstrov a, a ak ide nějaký dobrý zápas v ligi jako například právě teraz Arsenal-Tottenham alebo, alebo teda Real Atletico, tak streamujeme aj behom víkendu. Mm -hmm. No a ještě máš něco no, no no. a teda vlastně na hero sa pozrieme právě na toho Keina na Spurs. Pozrieme se na ten zápas s Arsenalom, pozrieme se vlastně na to, kde by Spurs reálně mohl skončit a ako na nás zatiaľ působí, Pozrieme sa na Newcastle, které zdemolovalo, uh, zdemolovalo Sheffield, fantasy hráči, teda Jasaju. Ja jsem viděl, že ty si v našej fantasy lige na druhom mieste. Yes, boju. Bojuješ nádherně, já jsem tiež poskočil, ale stále som ještě někde mimo prvej desiatky, ale idem hore. Yes, dám jenom shoutout, shoutout Fanda Tuháček. Je zatím první, má 426 bodů. A on na našom yeah. Discordě dával screen, a já ja mm. len dodám, že Tuhy je prvý na hero a je dokonce 12. v celé České republice. Ty pičo, fakt, jo? Takže takého hráče máme my aktuálně okay. vo svojej lige a bude velmi ťažké dobehnout. <laughs> jo, jako no má o vo, má vo 20 více jak já, ale to je docela dost. No. Tak to je jakože mezi. Koliky si ty v České republice schválně? 150, 150 až, ty vole. No a on je, on je 12. Hmm, to je velký rozdíl těch. Hmm, hmm, hmm. Takže tuhý hmm. celkom jede bomby. Yes. Uh, no a právě to jsem zapoval, že vlastně ten Newcastle rozobral Sheffield a asi každému uh, každému fanoušikovi, který hrá fantasy, tak aspoň jedného z té trojice, pojem Trippier, Botman, možno Cher, uh, máte v týme. Takže <laughs> ono to bylo celkom... Celkom brutální nálož bodov. hlavně, teda, keď ste mali toho Botmana, alebo tripiera, To fakt stalo za to. No a pozrime se ještě na práve na Impact Felixa kancela rozobereme si nějaké posily, které se zatiaľ javia najlepšie a samozřejmě máme tu aj náš hejčet a tam vždycky, keď nám dojdu témy, tak niečo na nás vyťahnú a rozoberieme to v hate chate. Je to tak. Yes, tak jo, děkujem všem. Uh... My se přesouváme na Hero Hero a vidíme se s váma na YouTube zase někdy v tenhle týden, asi v sobotu. Hmm, pátek sobotu, pátek sobotu podcast o Bayerně. Yes, tak jo, mějte se a zatím ahoj. Čau tě.